Dá se v Pet Simulatoru za pár minut dostat z nuly na 1 trilion gemů? To samozřejmě dneska zjistíme. Nevím proč, že ale pořád mi na YouTube vyskakují videa z nuly na 1 trilion gemů. A tak jsem si řekl, že jsou to dneska pokusy. Jo, jinak čekujte můj diamantový hoverboard. Momentálně mám jenom 29 milionů gemů. Myslím si, že to je jako normální částka, co má jako každý druhý, takže na tom budeme samozřejmě začínat. Nejprve, čím bych asi tak sám začal, je. Děláš si prdel. Mini kometa. A ještě tady je mini kometa. 3 mini komety. OK, tak tím začneme. A hoši, bude to přesně 1 milion, 6 milionů, hoši, 10 milionů, 40, ohoho, není to tak špatný, 71 milionů, vidíte, že to funguje. Tak teoreticky bychom měli mít už přes 100 milionů, vidíme, kolik nám teda tady nahupsa, 80, 90, pojď mi kámo, 105 milionů, tak to není špatný, hoši, proto si už můžeme koupit exkluzivku. Hoši, tak tohle je úplně zdarma, kde je, počkat, tu tady někdo vytěžil, hoši, máme trošičku smůlu, protože už nám někdo sebral teďka tuhle kometu, ach jo. Takže už si připojil jsem se, odpojil jsem se na některý servery a z komet máme vydělaných 1,3 bilionů, což je docela jako cool. Vytěžíme ještě tady kometu v hardcoreu, která je teda brutální. Zajímá mě, jestli kometa v hardcoreu nám vydělá teda víc. Ta kometa se nechce rozbít, dělej. Mě to bez zabugovalo, cože? Já nevím, vydělalo nám to třeba 70 megacc a to je docela slabota. Vytěžili jsme komety a teďka zkusíme vybrat školku. Já doufám, že tady něco mám. Já tady nic nemám? Ty vole, tak když nebudete tak postižený jako já, tak prostě můžete vytěžit ze školky věci. No jako čekujte to, hoši, to bychom měli 300 milionů klidně. Ty vole, no tak to ne. Kámo, co tady děláš? Doktor Octopus ze Spidermana. Samozřejmě tady nový update a zkusíme, kolik z toho vyděláme. Jedeme teda do tady toho trapného updateu. Slyšel jsem, že to prý už dvakrát opravovali. Tady to pořád je, takže tady musíte darovat huge. Jakože upřímně, já jsem to ani neotvíral, protože to je trapný, nebudu tady přece darovat huge. Jdeme semka. Teďka máme tady 1,376. Uvidíme, kolik tady teda vytěžíme. Nejprve tu truhlu. No, docela rychle to jede. Tak to máme za chvilku zmáklý, hoši. Že bychom ten 1 trilion opravdu vydělali, no uvidíme. Tak kolik nám teda vydělá teďka ta truhla? Wait. Já jsem myslel, že to bude něco jako ta kometa. Všechno to vydělalo jenom 1 milion. What? Hoši, tak tenhle update to je úplně, ale úplně k ničemu, fakt jako k ničemu. Vy tady nevyděláte skoro nic, to je úplně nula, zero. Takže tohle bohužel nevyšlo. No nic, asi se přesuneme teďka do Trading Plaza a tam vyzkoušíme nějaký profit trady. Náš úkol jasný, nejprve budeme prodávat exkluzivky, takže vám doporučuji mít nějaký exkluzivky. Kdybyste je neměli, tak se samozřejmě podívejte na předchozí video, kde jsem vydělal z nuly huge a to dokonce i z jiného účtu. No nic, hoši, rozjedeme to tady. Já jsem minule otvíral vajíčka, takže tady mám docela dost zajímavých petů. Emerald Monkey 1,2. Tohle už jsem všechno prodal, tohle taky. Tady z tohohle bychom mohli vidět samozřejmě mega moc gemu. Choose Dangles, tyjo, tady se nahrnul strašně moc lidí. Hoši, Big Burger, počkat, hoši, máme tady první nějaký trade, tak uvidíme. Nazar, kámo, co chceš? Free? On mi tady poslal zrovna marshmallow na Agonyho, kámo. Díky moc, tak paráda. Takový medvědisko, hoši, pozor, pozor, tady je úplně nebezpečný medvědisko. Oh, zrovna někdo koupil tu opičku. Let's go, hoši, nějaký Filip, díky, kámo. A další, my jsme šílený, máme 3,7 bilionů. No tak teď už to vypadá dobře. S tímhle, kdyby se nám podařilo, tak bychom vydělali extrémně moc na to, aby jsme teda získali toho huge. To je samozřejmě takový odpich. Máš offer za 119 bilionů gemu. Wait, kdo to píše? Hoši, tenhle týpek má 119 bilionů. To je samozřejmě dobrá cesta na to, aby se mi teda podařil ten 1 trilion konečně. Já nemám ani moc huge. Já jsem teďka úplně nula. Co třeba tohle? Jako ten huge clever unicorn shiny. 60 bilionů. To je pro mě ještě lůsné, nedáme to takhle. On zrovna tu shiny nechce, hoši. Co za to dávat? OK, hoši, teďka mi napište, jestli to je pro mě win nebo lose, ale momentálně jsem získal 119 bilionů. OK, paráda. Já vím, že je to těžký, když nemáte ty huge. Cože? On tady prodává huge heketku 28. Počkej, wait. 29 bilionů, dělej bit. Chtěl jsem to. Já jsem ještě přihodil, hoši. Pojď mi, koupíme tady hnedka huge heketku, která má RAPčko 30 bilionů. Ne, někdo mě přehodil. Asi to nechme být. Momentálně smutný to, že mám 2, 4, 6. 7, 8, 9, 10 hugeů. Z toho jednoho ještě budu muset do soutěže. No to je šílený, hoši. No nic, ale určitě to zvládneme. Zrovna si koupil dalšího monkeyho někdo. Hoši, vy jste zlatí.
zlaťáci za 1,2 bilionu. Další, to se si pět tady všichni mě kupujou. Hoši, kupte i ty shiny a my dneska dáme ten trilion. No, všichni mi tady píšou, že chtějí koupit tu Popcat. Počkej, co je to kámo? Ty krásou, on má shiny vlastně tou zajíce a brutálně teda svítí úplně nádherně, víc než ten můj shiny. Ten je úplně výrazný. Nazdar, holky. Jo, jo, já mám vždycky dvě holky. Blondětá, černovlasá, jo, to je. Kámo, musíš mi jít do záběru. Já tady mám dvě holky. Proč se líbáš se mnou, ty čuje? Foj. Tak, holky, kam půjdeme? Na sváču nebo někam na chlebíček? Jedna utekla? No, dobrý, jdeme. Takže už ti chlapci, děvčata, všichni, myslím si, že vydělat jeden trilion je nemožný a proto to trošku hackneme. Já mám totiž v inventáři dva růžový pety. No a slyšel jsem, že Junglesova máma miluje růžový pety a říkala mi, že mi dá všechny svoje gemy, když jí dám růžový. Hlavně, když jí je prej už nevezmu. Taky to jdeme prodat. No, Zengli, co chceš, ty šmejde? Ty růžový peti, ty vole. No, říkal jsem si, že bych ti prodal nějakýho huge, se nechceš? No to je opak. Kdy ti dám všechno, ať jsem lovatá. Já chci na mě růžovou. No dobře, Junglesova máma. My tady máme huge party Exolota a k tomu ještě huge anime unicorna. Takže nějakých 100 bilionů dohromady. Dobře, pošleme jí to obojí. Zdravím, popanci, do videa. No paráda. Nabízím ti tohle. Mrkneme se, kolik má Junglesova máma. What? Kdy Junglesova máma vzala 892 bilionů? Junglesova máma, kolik mi dáš? No to nevím, Dagli, tak třeba 500 bilionů. No jasně. Beru. Hele, já ti dám ještě tady v shiny, ať je to fair. A k tomu ti dám ještě tyhle dvě růžovky, co ty na to? No klidně, k čemu jsou mi ty diamanty? No úplně k ničemu, já to stejně potřebuji víc. Tak jo, to beru, Dagli. Ty vole. Tak jo, hoši, zrovna jsme skemnuli Junglesovu mámu a máme 627 bilionů. S tím se samozřejmě už dá pracovat. Jo, já vím, musíte mít tyhle konekce, abyste měli 1 trilion. Je to hrozně těžký vydělat 1 trilion. Museli byste hrozně moc těžit ty komety. Jí bylo ještě 392 bilionů. Hele, musíme to s ním vyždímat. Junglesova máma, mám tady ještě nějaký růžovky. Dám ti klidně zlaťáky. Ne, já za to nechci. No dobře, pošlu ti tohle. Hele, já prostě potřebuju co nejvíc gemu. A Dagli, jsi otravný, já ti dám klidně všechno. Wait, jako fakt? Já si to vím, co já s tím? No dobře, Junglesova máma, děláš si prdel. A dík za ty růžovky. Jo, díky moc. Yes, to je přesně 1 trilion. A to bys bylo 168 milionů. Já se to koupím svačinu, co dál, no. Dívej, já mám stejně hoverboard, jsem spokojená, papa. Jak letí pryč. No jíž, tak se měj, Junglesova máma. Já nevím, Takže hoši, zrovna jsme vydělali 1 trilion gemů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Oh, ne. My se teďka nedostaneme na profi server. Já jsem tam chtěl flexit s 1 trilionem. Ale teďka jsme totálně v háji. Hele, budeme potřeba půjčku. Já se musím zadlužit u Junglesový mámy. Junglesová mámo, počkej. Ne, co chceš, ty šmejde, nevidíš, že tady likviduju. Hele, musím dělat ještě trade a potřebuji vypůjčit ty pety, prosím. Jenom potřebuji do profi serveru. Ach, jo, pane bože, jsi otravnej, no dobře. Ach, jestli mi to nevrátíš, tak se tady počkám. Ne, to je jako slibuju, fakt s Junglesova mámou slibuju. Tak jo, budu na tebe čekat, šmejde. Momentálně teda si musím rozmyslet, co udělám s 1 trilionem gemu. Podařilo se mi to. Nevím, jestli název videa úplně odpovídá. Měl bych to přepsat na jak skemnout Junglesovu mámu, protože jsem jí teda parádně skemnul. Máme tady hnedka dva titaniky. Kámo, Naruto, pojď mi, 1 trilion. Co? Oni dal mi ignor týpek. No dobře, tak tady s tím to nevíde. Poslali jsme druhýmu trada. Kámo, nabízím ti 1 trilion gemu. Ještě mu tady nabídneme prostě svoje huge. Já nic jiného prostě nemám. No, ignor. On nám normálně dal ignor, já se nedivím, má to cenu 3 trilionů, poslal nás do faku. Máme teďka 1 trilion gemu a já upřímně nevím, co s tím udělám. Chci už Titanika a již brzy ho budu mít, to se nebojte.